Strana 15 slovní úloha 2b. přečteme si tuto slovní úlohu. Odměna ve výši 8000 korun měla být rozdělena mezi 100 brigádníků. Nakonec bylo brigádníků o 20 méně a celá odměna byla mezi ně rozdělena. Kolik korun dostal každý brigádník? Zapíšeme si zápis. Tak odměna, odměna, 8 tisíc korun. 8 korun. Káče. Tak tohle tahle informace. Brigádníků, takže to zkrátím, br jako brigádníků. 100, jenže nakonec se jich 20 ne, nedostavilo o 20 méně, takže nepřišlo, nepřišlo brigádníků 20. Tak a to jsou všechny informace, takže já si jenom pravítko potrhnu si a budu přemýšlet o tom, jak vypočítám, kolik korun dostal každý brigádník. Tak nejdříve musím zjistit, kolik těch brigádníků vlastně na brigádu přišlo. Mělo jich přijít 100, ale 20 jich nepřišlo. Mínus 20 rovná se 80. Takže nyní mám na brigádě 80 brigádníků. No a tady se psalo, že ta odměna ve výši 8000 byla rozdělena mezi všechny brigádníky. Takže. 8 tisíc děleno 80 je rozdělena. Můžu zkrátit, to je. je 8 děleno 8, 1, 2, 0. Takže každý z nich by měl dostat 100 korun. Tak, ale když se vrátíme ještě k zadání se závorkami i bez závorek. Takže já jsem teďka to vypočítal pomocí dvou příkladů, bez závorek. A teďka, jak to dostat do příkladu se závorkou? No prostě, udělám to takhle. Někdo přišel na brigádu, měl 8000 korun na odměny. Chtěl je rozdělit. A teďka říkal, má vás tady být 100, ale je vás tady o 20 méně. Takže to se dá do závorky. 8000 minus ta závorka, jsme v tomhle příkladu, rovná se 100. Tak, podíváme se na řešení. Jo, to je takhle, a tady jsou ty dva příklady. Každý brigádník dostal 100 korun. Bezvadný, takže to byla slovní úloha B. No a na slovní úlohu C se můžete podívat v následujícím videu.